ale je to nádhera. Jsme hodně vysoko, je něco kolem 1700 metrů, takže ta jistota sněhu je tady daná. No ale na to, že jsou 3 hodiny odpoledne, tak je vidět, že tady té stopě možná 2 lidi bruslili. A jestli někdo běžel klasicky, to si netroufám odhadnout. Spíš bych řekl, že ani ne. Tady stopa přechází sjezdovku, takže musím dávat pozor, aby mě nějaký sjezdař nesmetl. I když tady to vlastně nehrozí. No a pro ty pomalejší úsudku si to dovolili označit takto. Těrasky jsem na Vécku, jen tak cvičně jsem si tady zapichl hůlky. Odhaduju nějaký skoro metr sněhu. To je slušné. Zavedlo mě to do takového velikého kotle, kde není opravdu nic, jenom ta stopa a já. A strom. Strome, kamaráde. Tam dole jsem už ani nedoufal, že ještě slunko uvidím, protože celou dobu jsem byl na obrácené straně. Straně měsíce. Tak ještě závěrečný pohled na jezero a tu Rachvrhehe. Překvapivě dobrý. Až při té zimě jsem si uvědomil, že se tady běžkuje poměrně vysoko. A to ve výšce 1700 až 1800 metrů, což je jako v Livinu. Akorát, že to údolí je tady hodně zařezaný a to sluníčko, když už je nízko, tak už prostě na něho nedostaneme a je tady zima. Navíc dneska se tady trošku čertižení, ale jinak perfektní. Překvapivě dobrý.